Srdečně vás vítám na naší konferenci. Ještě počkáme tak minutku, dvě, než se připojí ostatní účastníci a poté oficiálně zahájíme naši konferenci. So, dann fangen wir mal an. Herzlich willkommen zu unserer Konferenz Schienenverkehr attraktiv machen in der EU und auf der globalen Ebene. Welche Lehren können wir für COP26 ziehen? Unsere heutige Konferenz wird organisiert von der linken Fraktion im Europaparlament und der Rosa-Luxemburg-Stiftung Brüssel. Ich bin Manuela Kropp von der Rosa-Luxemburg-Stiftung Brüssel und werde die heutige Veranstaltung moderieren. Ganz wichtig, vorab eine technische Bemerkung. Wir zeichnen die Vorträge auf, die wir heute hören, und werden sie im Anschluss auch ins Internet stellen. Die Diskussion, die wir aber nach den Vorträgen führen, die werden wir nicht aufzeichnen. Da können wir dann also auch in aller Ruhe unter uns sprechen. Wir bieten Verdolmetschung an in Deutsch, Englisch und Tschechisch. Ihr findet die Dolmetscherkanäle, wenn ihr nach unten scrollt, am unteren Bildrand beim Globus-Symbol. Hovořit o tom, co vás zajímá. Také si prosím ještě vyberte jazyk, který chcete poslouchat dole v nabídce možných jazyků. O této konferenci bude také vypracována zpráva, kterou vám všem zašlu, pokud máte zájem, pokud chcete sledovat toto téma. Dnes tedy budeme hovořit o otázce, jak bychom mohli zatraktivnit železniční nákladní dopravu. To je aktuální téma, protože rok 2021 byl v Evropské unii vyhlášen jako rok železnic, Evropský rok železnic, a my bychom proto chtěli udělat tak trošku reklamu železniční dopravě. No a protože se blíží závěr roku, podíváme se na to, čeho bylo v rámci roku železnice dosaženo a jak to tedy vypadá v železniční dopravě a konkrétně v nákladní železniční dopravě. Chtěla bych představit naše panelisty. Cornelia Ernst je hlavní řečník, je to aktivní členka skupiny Levice v Evropském parlamentu. The Left je z Německa a žije v regionu Saska, blízko polské hranice. Po ní bude hovořit Herwig Schuster, který je odborníkem na železniční dopravu z organizace Greenpeace v Evropě. A bude zde dnes hovořit místo Lorelei Limoze, která bohužel onemocněla. Ale Herwig ji nahradí. Poté bude hovořit Cristina, která má na starosti dopravu, nákladní dopravu v Evropské federaci zaměstnanců v dopravě a poté si uděláme krásnou přestávku. Budete moci si připravit otázky, budeme také debatovat a poté budeme hovořit o silniční nákladní dopravě a Wol-San Liem bude mít prezentaci Mezinárodní federace zaměstnanců v dopravě. Jsme velmi rádi, že Wol-San Liem se účastní naší konference, protože ITF, Mezinárodní federace, pořádá tento týden akční týden a má hodně práce.
Pak dostane slovo Katerina Konecna, také členka skupiny Levice The Left v Evropském parlamentu, je také ve výboru pro dopravu a cestovní ruch a byla znovu zvolena předsedkyní tedy levicové strany v České republice a k tomu bychom jí chtěli pogratulovat. Slovo dostává Cornelia. Děkuji. Děkuji. Dneska je krásný den, svítí sluníčko. A myslím, že jsme spíš měli začít za 5 minut, že je za 5:12. Nejvyšší čas. Já si uvědomuji, jak urgentní je situace, protože když se podívám z okna, vidím tam dálnici, dálnice vede do Rumunska, Itálie a pak ještě dál do Běloruska. A je to tedy takový dopravní uzel, kousek ode mě. Já sice nejsem členka výboru pro dopravu, tak jako má drahá kolegyně Kateřina Konečná, která zná situaci mnohem lépe než já. Ale z osobních zkušeností vím, že je to velmi důležité téma pro celou řadu lidí. Ve výboru pro průmysl se také zabýváme otázkami, které se týkají dopravy, protože v dopravě je všechno, je spousta věcí propojených také s průmyslem, energetikou, takže je to téma, které není osamocené. A pokud chceme v dopravě dospět k nějaké radikální změně, což je nezbytně nutné, bude třeba muset v prvé řadě změnit přístup osob, co se týče mobility. Však podívejme se, co se děje na cestách. Jak zorganizovat dopravu v různých oblastech? Budeme také muset hovořit o jednotlivých typech dopravy. Budeme se tedy muset na tuto otázku podívat všeobecně. 24. února budeme mít konferenci na toto téma, ale bavili jsme se tehdy o přeshraniční železniční dopravě. A železniční doprava byla celá desetiletí opomíjena. Byla celá řada spojení, která byla vyřazena z provozu a s tím se bude muset něco udělat. Nákladní doprava se odehrávala především na silnicích, méně na železnicích. A samozřejmě silniční a železniční nákladní doprava musí být také propojeny, lépe propojeny, než je to doposud. A kromě toho bude třeba také přijít s dobrými nápady, s novými projekty, abychom skutečně v této oblasti pokročili kupředu. Musíme si také uvědomit, co to znamená pro zaměstnance. Musíme také hovořit možná o spravedlivé transformaci v oblasti dopravy. My, tedy naše strana, se také zabýváme sociálním dopadem na zaměstnance všech změn a transformací. I tedy ten sociální dopad je třeba vzít v potaz. Je třeba vzít v potaz sociální pracovní podmínky zaměstnanců a také tedy jejich životní standard. Už se velice těším, že budeme moci pracovat dnes tady kolem konkrétních témat, na konkrétních návrzích. A vyslechneme si taky pěkný příklad z Koreje, protože tam mají také dobré osvědčené příklady z praxe. A tyto příklady bychom třeba mohli v Evropě okopírovat. Takže potřebujeme spravedlivou transformaci pro naše zaměstnance. Potřebujeme také vlastně novou definici pro sektor dopravy.
Lidé ale nemají rádi velké změny. Ale k této změně bude muset dojít, jinak nemáme před sebou žádnou budoucnost. Takže jsem velmi ráda, že můžeme organizovat tuto konferenci a těším se na vaši příspěvky. Děkuji. Nyní k balíčku Fit for 55. Jak bychom mohli tedy zajistit spravedlivou transformaci? Dáme slovo Herwigovi Schusterovi z Greenpeace v Evropě. Děkuji, děkuji, zdravím vás z Vídně a chtěl bych vám ještě také poděkovat za pozvánku na tuto konferenci. Jsem vždy velmi rád, když se takovýchto konferencí mohu účastnit. Asi vám nemusím vysvětlovat, kdo to je organizace Greenpeace. Ale mohl bych vám možná říci, že naše nedávná kampaň na evropské úrovni, která se týkala dopravy, měla velký úspěch. Co bychom tedy mohli dělat v oblasti dopravy? Co nám dělá starosti na evropské úrovni? V prvé řadě je třeba se soustředit všeobecně na snížení dopravy, snížení objemu dopravy, osobní dopravy. Tu lze nahradit videokonferencemi, ale také je třeba snížit objem nákladní dopravy. A druhý problém je ten obrovský posun, přesun ze silnice na železnici. A také vlastně námořní doprava by měla hrát důležitější úlohu. Před třemi lety komise vypracovala studii na toto téma, vypracovala tedy jakousi cestovní mapu Evropské unie a cílem této studie, a teď vám ukážu svou obrazovku, cílem studie bylo oslovit dva instituty, jeden v Belgii a jeden v Německu, a zjistit, jak by se mohlo odvětví dopravy do roku 2040 takzvaně dekarbonizovat, tedy snížit emise CO2. Ono asi neexistuje univerzální řešení pro všechna odvětví. Každé odvětví si bude vyžadovat speciální opatření. Nyní bych vám chtěl ukázat, kolik opatření bude třeba. Vidíte zde modře vyjádřená technologická řešení. Budeme potřebovat tedy větší účinnost a také větší podíl elektromobility. Dále ta menší tmavě modrá část, to jsou syntetická paliva. To zejména pro dopravu na velké vzdálenosti, protože se to týká letecké dopravy. Krátkodobé lety by měly být nahrazeny železniční dopravou. Kromě toho tady si myslím, že bychom měli také více využívat obnovitelné zdroje. Někteří zmiňují vodík a syntetická paliva v letectví. Vpravo vidíte, že je třeba také systematické změny, jednak tedy omezit dopravu a pak přejít na způsoby dopravy, které neškodí životnímu prostředí, to znamená železniční dopravu a také zákaz fosilních pohonných hmot. Takže, jak už bylo řečeno, budeme potřebovat hned několik řešení. Pak bych vám chtěl ukázat druhý graf
co se týká tedy nákladní dopravy. Ideálně by takto mělo vypadat rozložení dopravy do roku 2040. Mělo by dojít k drastickému snížení dopravy kamiony a posílení tedy železniční nákladní dopravy, a letecká nákladní doprava nehraje tak důležitou úlohu. Tak by to tedy mělo vypadat do budoucna. Co se týká nákladní silniční dopravy, znamenalo by to tedy také snížení počtu nákladních vozidel ze 6 milionů na 4 miliony výhledově. Tato studie vlastně tvořila rámec naší kampaně. Předtím, než tedy jsme měli rok železnic v Evropě, než tedy jsme se začali soustředit na železniční dopravu, už bylo řečeno, že železnice by měly hrát důležitější úlohu. Ale nevím, zda se nám za tento rok, rok železnic, podařilo něčeho podstatného dosáhnout. Přišlo se sice s různými iniciativami, projekty, ale ještě budeme muset asi počkat na iniciativu Evropské komise, co se týče přeshraniční železniční dopravy. To lze asi očekávat někdy v prosinci. My jako Greenpeace jsme zatím moc neslyšeli o tom, jak ambiciozní by ten plán, ta iniciativa měla být. Co se týče železniční dopravy, tak samozřejmě máme několik požadavků. Možná bych mohl krátce pohovořit o čtyřech hlavních oblastech. První požadavek se týká spolupráce mezi železničními společnostmi, tak, aby provozovatele železniční dopravy v Evropě mohli lépe spolupracovat. Nedávno jsem jel do Barcelony vlakem a musel jsem si koupit jízdenku od třech různých provozovatelů železniční dopravy a trvalo mi to 3 hodiny, než jsem si tu jízdenku pořídil, a to je naprosto nepřípustné. Společnosti, které dopravují náklad z Rakouska do Francie, jsou asi na tom podobně, takže logisticky je to skutečně velmi těžké, protože ty železniční společnosti nespolupracují. Druhá věc jsou investice. Potřebovali bychom obrovský přesun investic z letecké dopravy a z investic do silniční infrastruktury do investic pro železnice. A tyto investice by měly přijít co nejrychleji. V podstatě je mnohem důležitější a také mnohem účinnější, pokud investujeme již do stávajících spojení. To je podle nás velmi důležité. Spousta investic jde do nových spojení, ale já si myslím, že je mnohem důležitější, zejména co se týká východní Evropy, investovat do již existujících spojení, třeba tam, kde stále ještě mají nízkorychlostní vlaky, a tedy přizpůsobit infrastrukturu na vysokorychlostní vlaky, místo toho, aby se budovaly nové železnice, nová spojení. To je důležité. A také bychom neměli opomíjet další možnosti dopravy. Kromě toho bychom měli železnice zvýhodnit a dopravu jinými prostředky znevýhodnit. Třeba železniční doprava by měla být osvobozena od platby DPH, nebo by měly být zvýšeny daně pro tedy paliva pro letadla a podobně. A myslím si, že tady tyto náklady a nové příjmy by pak měly být investovány pro různé sociální iniciativy. Měli bychom nějakým způsobem povzbudit občany, třeba by cestovali železnicí, cestovali vlaky, místo toho, aby si radši koupili letenku u nějaké levné letecké společnosti. To byl zejména problém v posledních letech.
musí skutečně dojít k obrovskému posunu, přesunu. A to se bez opatření nařízených zhora neobejde. Čili máme tady hned několik problémů, několik oblastí, které se musí řešit i na vnitrostátní úrovni. A měli bychom se také soustředit na celoevropské cíle. To je jasné. Například je třeba mít silnější postoj, co se týče problematiky, dejme tomu, v Rakousku, protože po Rakousku jezdí celá řada takzvaných nelegálních nákladních vozidel, nesplňují technické normy, přesahují maximální povolenou rychlost a podobně. Prostě to vše je proto, aby silniční doprava byla levnější, a to není správné. Co můžeme očekávat od akčního plánu komise? No, to zatím nevíme, ale aspoň v některých oblastech jsme poměrně optimističtí. Myslíme si, že dojde ke změně. Třeba aspoň co se týká spolupráce provozovatelů železniční dopravy. Myslím si, že se snad bude více investovat do železniční dopravy a do vlakových souprav. A to jsou věci, které tedy budou muset být implementovány, ale nevím, zda nás ta úroveň implementace uspokojí. Zda budeme spokojeni s konečným výsledkem. No a nyní tedy klimatická konference v Glasgow o změně klimatu. To je podle nás jedna z nejdůležitějších konferencí od té pařížské. A je to i proto, že jsou teď globálně lepší příležitosti. A samozřejmě bude záležet na tom, nakolik se globální společenství shodne na tom, o kolik bude tedy snižovat emise oxidu uhličitého a přestane využívat fosilních paliv, jako je například ropa, černé uhlí a podobně. Jestli přijde na řadu skutečně také doprava, to nevím. Nevím, zda tato konference o změně klimatu v Glasgow přinese nějaké konkrétní výsledky i pro dopravu. To uvidíme. Ale doufáme, že pokud tedy se změní podmínky pro energetiku, určitě to bude mít také dopad na dopravu. Tím pádem my budeme moci omezit emise CO2 v dopravě díky tomu, že tedy energie bude z jiných zdrojů. Takže děkujeme Herwigu za velmi zajímavý příspěvek. Závěr Evropského roku železnic byl celkem slabý. Máme 29. října. Klimatická konference začne v neděli a nic nebylo podáno. Ale naděje umírá poslední, takže doufáme, že tady bude pokrok při spolupráci, tedy ve spolupráci železničních společností a levicové strany budou určitě velmi kriticky reagovat. Takže teď Cristina Tichtlinger, která je hlavou sekce pozemní dopravy Evropské federace zaměstnanců v dopravě, máte slovo. Tak, slyšíte mě všichni dobře? Ano. Díky moc za pozvání a jsem velmi ráda, že vám mohu představit tady tedy stanovisko zaměstnanců v dopravě. Wol-San bude po přestávce samozřejmě hovořit ještě o dalších záležitostech, pravděpodobně konkrétnějších, ale jenom bych chtěla říct, že u nás jsme se rozhodli, že budeme se více věnovat tady pozemní dopravě. Budeme mít měsíc pozemní dopravy, začínáme 1. ledna. Chceme vytvořit lepší koordinaci mezi jednotlivými složkami. A můžete si říct, si klást otázku, jestli se shodneme vlastně, jestli se shodnou odboráři zastupující železnici a železniční společnosti a zastupující tedy pozemní transport, jestli dokáží se dohodnout na společném stanovisku na to, jak by měla vlastně vypadat budoucnost dopravy. A musím říct,
vidíme tu katastrofickou situaci v silniční dopravě. A to je proto, že silniční doprava se udržuje uměle levná. A my bychom chtěli mít méně silniční dopravy a lepší podmínky pro naše zaměstnance. A na tom to stavíme. Na tom staví i diskuze mezi tedy zaměstnanci železniční dopravy a zaměstnanci silniční dopravy. To jsem jenom chtěla ujasnit. Já bych jenom chtěla říct, že dálková doprava znamená spoustu problémů, skutečně zásadních klíčových problémů pro zaměstnance. Jedna věc je rovnováha mezi vůbec rodinným životem a pracovním životem a druhá věc jsou podmínky. Takže čím další je cesta, čím dál řidiči jezdí, čím déle, tím déle jsou od rodiny pryč. A jak všichni víme, lidé chtějí trávit více času s rodinami. Pak přišla pandemie, která nám to dala do nové dimenze. Život, rodinný život je zranitelnější a zaměstnanci chtějí trávit více času s rodinou a s přáteli. Takže vidíme tady nedostatek řidičů v silniční dopravě, který způsobil tuhle novou mentalitu, kterou vidíme. Řidiči už nechtějí prostě přespávat na parkovištích, nechtějí být nuceni jezdit dlouhé týdny bez přestávky, aniž by se mohli vrátit domů. A stejně tak jako komise, Evropská komise a vůbec tedy politici se snaží otevřít železniční dopravu větší přeshraniční spolupráci, můžeme očekávat nebo můžeme zažít podobný fenomén, budou potom strojvůdci a zaměstnanci železnic chtít být daleko od domova, chtít být dlouho od domova, protože možná to bude znamenat právě toto. Pojďme si teď vzít jako příklad taky řidiče kamionu. Máme tady nedostatek kvalitních parkovacích míst s vybavením, s hygienickým vybavením a tak dále. To samé bude pro železniční zaměstnance, musí mít přístup k sanitárním zařízením a tak dále. Takže to je opravdu klíčový problém, kterým se musí politici zabývat na evropské úrovni, ale také na národní úrovni. Právě v souvislosti s tou nově vznikající přeshraniční železniční dopravou, protože nechceme, aby se nám situace ze silniční dopravy opakovala. A máme možnost zvýšit atraktivitu tohoto odvětví, jako je právě železniční doprava. A jsme teď v té začáteční fázi, takže aby nám neujel vlak, aby nám ta situace nedegenerovala tak, jak se to stalo v silniční dopravě. Takže to je asi nejdůležitější poznámka z mé strany. Jedna z nejdůležitějších opatření bude měření pracovní doby. Na silnici máme ty digitální chytré tachografy. A vidíme, jak strašně důležité tyto nástroje jsou, protože měří pracovní dobu a naprosto jasně tím pádem určují plat řidiče, ale také určují, kolik času ten řidič tráví mimo svou domovskou zem. A na železnici nic takového nemáme. Takže my, jako tedy naše oddělení pro železniční dopravu, si myslíme, že bychom potřebovali nějaký takovýhle nástroj, který by umožňoval jasně měřit pracovní dobu. Při právě přeshraniční železniční dopravě to bude velmi důležité. Úplně stejných důvodů jako v silniční dopravě. Na prvním místě je bezpečnost. Na druhém místě je také, kolik má odpracováno, kolik za to může dostat, by to bylo jasně změřeno. A víme, že tedy posting se týká
Hned prvního dne po překročení tedy hranice a právě takovéhle měření, takováhle kontrola by šla proti sociálnímu dumpingu. Bylo by to klíčovým nástrojem. Takže my skutečně bojujeme za to, aby všechny legislativní návrhy ze strany evropských institucí, Evropské komise. Víme, že teď bude návrh na revizi, tedy směrnice týkající se strojvůdců, tak budeme požadovat opatření týkající se, teda včetně právě takovéhoto měřícího zařízení. Aby to bylo povinné pro všechny společnosti, které chtějí pracovat na přeshraniční železniční dopravě, nákladní dopravě. Já si myslím, že to je naprosto zásadní. Pak je tady další otázka, nebo poslední vlastně, co chci říct, se týká školení. To nám také dělá starosti, protože tady máme minimální požadavky pro silniční dopravu, pro vzdělávání řidičů. Na železnici to máme také, ale jsou tu velké rozdíly mezi jednotlivými členskými státy, co se týče školení strojvůdců. A Evropská komise dokonce chce snížit požadovanou jazykovou úroveň právě v přeshraniční železniční dopravě. A to se nám tedy moc nelíbí. A tím končím. Děkuji. Ano, díky, Kristino. Díky za přehled tedy týkající se dvou sektorů, silniční dopravy a železniční dopravy. A situace zaměstnanců. Já jsem si napsala, že ETF po ITF tedy požádali před nebo vydali stanovisko před pár dny týkající se právě zaměstnanců v železniční dopravě. Já si myslím, že vaše prezentace nám dokázala, že je to velmi důležité téma. A teď bych chtěla dát všem příležitost, aby položili své otázky. Můžete buď je položit přes chat, anebo můžete kliknout na... Ano, díky moc, Kristino. A teď se dostáváme do druhé části naší konference a těším se moc na prezentaci Wol-San Liem, která bude mluvit o sociálním dumpingu. Takže máš slovo. Děkuji. Velmi děkuji. Děkuji za to, že jste mě pozvali. Budu hovořit také o tom pěkném příkladu z Koreje, o který jste už zmiňovali, o těch bezpečných sazbách. A máme možná ještě další příklady, které byste mohli využít i tady v Evropě. I když zrovna ne třeba ta přeshraniční doprava, protože my v Koreji máme trochu jiný povrch, takže budu hovořit spíš také o takových všeobecných zásadách. Mám taky pro vás připravenou jednu prezentaci, malý moment. Vidíte ji teď? Budu se snažit rychle projít tu mou prezentaci. Myslím, že obsahuje zajímavé informace. V prvé řadě bych možná měla říci, že končí týden, akční týden, který se týkal těch bezpečných sazeb v Rakousku, pardon, v Koreji i v jinde. A naše situace není jednoduchá,
Proto jsme zorganizovali ten akční týden. V Koreji máme několika úrovňové subdodavatelství, nabídková řízení, kde vždy vyhraje ten, který nabízí nejnižší ceny. Máme také situaci, která na rozdíl od Evropy vyžaduje, aby řidiči v podstatě vlastnili své nákladní vozidla a navíc nemáme odbory. Téma, o kterém nyní hovoříme, tedy ty bezpečné sazby a pracovní podmínky a práva řidičů, to je téma, které je velmi důležité. Také u nás hovoříme o udržitelnosti odvětví. Tuto studii máme z Austrálie. V podstatě, když se podíváme na strukturu trhu, vidíme, že tam máme ty takzvané zákazníky nebo maloobchodníky, nevím, jak bych je měla nazvat, kteří outsourcují práci a to vytváří tlak na ten dodavatelský řetězec, tedy provozovatele dopravy. A řidiči jsou pak pod obrovským tlakem, pod tlakem těch provozovatelů dopravy, protože musí tedy snižovat tak podílet se na snížení nákladů, to znamená, musí jezdit co nejrychleji, mají také krátké přestávky a i to ohrožuje bezpečnost silničního provozu, stejně jako tady v Evropě. Ty takzvané safe rates, bezpečné sazby, o tom budu hovořit za chviličku, ale z evropské perspektivy jsou tu možná tři zásady tohoto systému, které stojí za zmínku, které by mohly pozastavit sociální dumping a zlepšit podmínky řidičů a tím pádem také bezpečnost na silnicích. A myslím si, že to jsou také věci, které doplňují ten balíček opatření v rámci mobility. Ten balíček pro mobilitu, ten obsahuje mechanismy, které budou různé pro různé země. A máme například takový mechanismus, který by měl zajistit, aby zákazníci se nesnažili tak tlačit na provozovatele dopravy, kteří pak zneužívají v podstatě řidičů. A že to jsou společnosti, dopravní společnosti, které jsou zodpovědny za bezpečnost. Máme ale různé typy řidičů, máme ty řidiče majitele, ale řidiče zaměstnance a pro ty tedy platí jiné podmínky. A pak ještě Cristina také zmínila to sledování a prosazování nebo vymáhání. To jsou tedy ty tři hlavní zásady, i když situace je mnohem komplikovanější. V roce 2019 jsme byli schopni tyto zásady přetavit v jakési pokyny, směry. Bylo to dohodnuto na tedy tripartitní bázi Mezinárodní organizací práce a tyto zásady nyní budou také tedy implementovány, děláme jim reklamu i v průběhu našeho akčního týdne. Nechci procházet vše, ale z pohledu tedy řidiče zaměstnance, nebo tedy z pohledu řidiče majitele, pardon, je důležité započítat veškeré náklady, které máte na provoz vozidla, propočítat je do konečné ceny dopravy.
a zaměstnanci řidiči by měli mít stejné spravedlivé příjmy. Neměly by být například rozdíly mezi řidiči, kteří jezdí přes hranice nebo zůstávají v jedné zemi. My v Koreji nastavujeme ty sazby sami a stanovujeme tedy také plat, které dopravní společnosti musí platit řidičům. A to je důležité pro udržitelnost, o tom ještě budu hovořit. Tento systém má jednu hlavní zásadu a to by tedy možno i pro vás v Evropě mohlo být důležité, že v Koreji máme tedy tu tripartitu a vlastně zákazníci nesou odpovědnost nebo jsou zodpovědní za udržitelnost v dopravě. Na základě principu zodpovědnosti. To znamená, že jak zákazník, tak po ten nejnižší článek se všechny kroky přísně a bedlivě sledují a monitorují. Takže ta zodpovědnost klientů je v Koreji základní. Něco podobného mají i v jiných zemích, třeba v Kalifornii je společná právní zodpovědnost. V Austrálii mají jakýsi řetězec zodpovědnosti. Ve francouzských společnostech je zase důležitý právní audit ve velkých společnostech. A jsou to v těchto zemích také odbory, které dohlížejí na plnění zásad. Jaký dopad to mělo na bezpečnost? Když jsme před 6 měsíci zavedli ty bezpečné sazby, tak se snížilo počet překročení maximální rychlosti o 33,6% a přetěžování nákladních vozidel o 39,9%. A co se týká důstojné práce, tak to neznamená jenom dobré podmínky, ale také tak dobrá infrastruktura pro možné splnění těchto podmínek. Tak máme co možná omezenou hospodářskou soutěž, která by měla zabránit dumpingu, také je omezeno subdodavatelství. A co to vlastně znamená pro udržitelnost? To je možná důležité. Zákazníci neplatí za bezpečnost, za všechny doprovodné náklady. Společnosti neplatí za všechny doprovodné náklady, jako je bezpečnost a životní prostředí. Tuto zodpovědnost nese zákazník. V Koreji je jedním z problémů vysoká nabídka. A tento systém tedy vytváří účinnost a nutí zákazníky, aby omezili počty cest, aby sami se chovali co nejefektivněji, nejúčinněji. A hovoříme o tom, jak bychom mohli tady ten model zpětného získávání nebo nákladů zabudovat do využívání třeba elektrických vozidel. U nás jsme o tom ještě nediskutovali, ale jak řekla Cristina, tento systém by vedl k lepším podmínkám pro řidiče. Uh,
My ale máme zkušenosti pouze s vnitrostátní dopravou, protože jak víte, jsme na poloostrově a odpevněny nás dělí Severní Korea. A ano, slide vám ještě zašleme a vidíte na nich aspoň teoretické výsledky. Bohužel ty bezpečné sazby ještě nefungují dostatečně dlouho na to, abychom mohli být i ideálním praktickým příkladem. Ale v diskusi vám ráda odpovím na všechny možné otázky. Děkuji. Děkuji Wol-San za tuto velmi zajímavou prezentaci. Ačkoliv jste v podstatě ostrovem, přesto tento příklad od vás je zajímavý. Ukazuje, že bezpečnost na cestách se zlepšila a že sociální dumping může být omezen. Ale samozřejmě budete muset ještě důsledky vašeho systému posoudit i v dlouhodobém měřítku. Také je důležité, že jste se zaobírali zásadami Mezinárodní organizace práce. To je také dobrá připomínka. A nyní se těším, že si poslechnu poslechneme Katerinu Konečnou, která měla na starosti ten balíček pro mobilitu číslo 1, který byl na programu asi před rokem, a který má za cíl zabránit také sociálnímu dumpingu v silniční dopravě. A bylo to hodně práce, takže Kateřino, máte slovo. Děkuju, děkuju moc a dobrý den všem. A doufám, že se slyšíme a všechno funguje. A nejdříve bych vám chtěla poděkovat za pozvání, protože si vždy velmi vážím, když jsem pozvaná od Rozy Luxemburg-Stiftung z Bruselu a Kony prostě neumím a nechci odmítnout už vůbec nikdy, takže díky moc za to, že to organizujete. Můj příspěvek, obávám se, ukáže, že zajištění kvalitních pracovních, sociálních a bezpečných... Everything is okay? Yes, I hope so. Můj příspěvek obávám se ukáže, že zajištění kvalitních pracovních, sociálních a bezpečnostních podmínek pracovníků v dopravě není vůbec jednoduché a nese sebou značné množství úsilí. Skrývá se zatím mnoho mravenčí práce a mnoho právnických debat. Proto se možná jedná o téma lehce opomíjené a pro mnohé uchopitelné pouze z hlediska deklarací. O to víc si vážím dnešního setkání, jelikož vím, že vy všichni, kteří se dnes účastníte, o reálnou změnu opravdu usilujete. Tak jak jsme všichni tady, tak určitě jste mé už o balíčku Mobility 1 slyšeli, takže jen pro začátek velmi stručně připomenu. Jednalo se o první balíček Mobility, celkem jsou 3, ve kterém je 8 zpráv, které můžeme rozdělit do 2 skupin. Jedna skupina je technická, obsahovala například zprávy o pronájmu vozidel nebo o eurovinětách, a pak skupina takzvaně politická, zabývající se dobou jízdy a odpočinku a tachografy, vysíláním řidičů, postingem a přístupu na trh takzvanou kabotáží. Já jsem převzala zprávu o vysílání řidičů po mé bývalé nebo naší bývalé kolegyni Marie Kilonen, která již nebyla v roce 2019 znovu zvolena do Evropského parlamentu a která udělala velký kus práce, hlavně v parlamentním vyjednávání, a mě čekala vyjednávání 3-strana trialogy a následné odhlasování balíčku v rámci pléna Evropského parlamentu. Úloha to byla nesmírně složitá, nejen z vyjednávacího hlediska, ale také z hlediska technického. A to z důvodu, že se zprávy o postingu, tachografech i kabotáži v mnoha částech prolínaly, takže pokud se určitá změna změnila v jedné zprávě, automaticky se měnily části zprávy jiné nebo všech. Jednání stínových zpravodajů musela probíhat současně a těchto jednání se účastnili také zástupci výboru EMPL, protože měli výlučné pravomoci na určité části. Jen pro obrázek, normální schůzky stínových zpravodají se účastní cca 20 lidí,
Naše meetingy měly někdy až 80 lidí. A aby to bylo ještě složitější, tak moje zpráva o postingu byla takzvaně lex specialis, zprávy na vysílání pracovníků z výboru EMPL. Pominuli složitosti technického charakteru, čekal nás odpor skoro poloviny parlamentu, který měl na výsledek balíčku zcela odlišný názor. Evropský parlament byl rozdělen na polovinu jak ve výboru, tak i v plénu, kde se balíček nepodařilo odsouhlasit v prvním čtení, protože klíčový pozměňující návrh v postingu neprošel o jeden jediný hlas. A tento hlas potopil tedy celý balíček a poslal ho zpět do výboru. Jedna polovina Evropské unie, řekněme, že ta východní polovina, byla přesvědčena, že mobipek zničí veškerou kamionovou přepravu díky restrikcím, které budou zavedeny. A těmto státům vůbec nevadil fakt, že řidiči kamionu z východní Evropy tráví na cestách až 50 týdnů v roce, což byl i jeden z podaných pozměňujících návrhů, povinný návrat řidiče jednou za maximálně 50 týdnů, a to, že žijí v nelidských podmínkách, to, že stráví dva dny na cestě v dodávce, než je dopravci ke svému kamionu dopraví, pak začnou okamžitě svůj výkon bez možnosti odpočinku. To, že jsou řidiči nuceni zneužívat a falšovat doklady a potvrzení o délce přestávek, že během svého zákonem nařízeného odpočinku musí pomáhat nakládat a tak dál. To znamená, sociální podmínky, bohužel, jak jsme zjistili, části vlád a politické reprezentace některých východních států opravdu nevadily a vlastně jediným argumentem bylo, když to zrušíte, nebo tak to bude složité a vlastně zrušíte úplně všechno. Nevím přesně, jaké procentuální hodnoty HDP jedné nejmenované východní země EU dosahuje silniční doprava nyní, ale během našeho vyjednávání cca tedy před 2 roky to bylo dokonce 16% HDP, třeba v Bulharsku. V Bulharsku silniční doprava dělala 16% hrubého domácího produktu, což je neuvěřitelně vysoká částka. A podobně je to i z ostatních státech na východě Evropy. Zástupy velvyslanců, ministrů dopravy, jejich tajemníků a dokonce i předsedů vlád některých států se dožadovali schůzek, aby se pokusili zatlačit na mě jako zpravodaje a změnit důležité části mobipek ve svůj prospěch. Samozřejmě na úkor pracovních a sociálních podmínek řidičů a tím pádem i bezpečnosti. Postupně se nám dařilo vyvracet ty argumenty východních států proti balíčku, což jejich odpor ještě zvyšovalo. Naštěstí se nám podařilo s křehkou většinou balíček odhlasovat. To však naše soupeře neodradilo a stále se snažili předkládat pozměňující návrhy do dalších zpráv, které jsou projednávány nyní, aby se alespoň některé části balíčku změnily v jejich prospěch. Naštěstí nikdy zatím neměli potřebnou většinu. Zkouší to i přes Evropskou komisi, kde podávají žádosti o různé studie, které by ukázaly, že mobipek opravdu více škodí, než prospívá. Dokonce na svou stranu získali i nově zvolenou komisařku pro dopravu, kterou je nyní Adina Valán z Rumunska. Není divou, Rumunsko bylo jedním z nejhlasitějších protivníků a ona jako komisařka by samozřejmě měla být neutrální. Navenek to tak sice vypadá, snaží se její odpor však schovat například za novou zelenou dohodu, ale my moc dobře víme, za jaký tým kope. To znamená, musíme si uvědomit, že i jmenování komisařů má na některé tyto věci podstatný vliv. Největšími plusy balíčku jsou v Driving and Rest Time. Největším úspěchem byla aplikace nařízení na lehká užitková vozidla, která dosud nemají regulovaný čas jízdy a odpočinku, to znamená, že mohou jezdit neustále bez stanovených přestávek a pokud jim policie nezměří rychlost, tak i jakoukoliv rychlostí. Od zavedení nařízení v platnost budou muset všechna lehká užitková vozidla od 2,5 tuny být vybavena inteligentními tachografy. Takzvané dlouhé přestávky, 45 hodin plus, musí být tráveny mimo kabinu vozidla, na hotelu nebo doma. A pokud na hotelu, tento musí být hrazen zaměstnavatelem. Je možné tuto přestávku trávit i na certifikovaných odpočívadlech, které ovšem musí splňovat přísné požadavky na bezpečnost, hygienu a tak podobně. Pravidelný návrat domů jednou za 3 týdny. A všechny vozidla v mezinárodní přepravě musí být vybavena inteligentním tachografem. O vysílání řidičů, toho, s čím jsem to přebírala, ten balíček, tedy postingu, se nám podařilo vyjednat
to, že řidič se považuje za vyslaného v případě provozování kabotáže a takzvaného cross-trade. Vyslání končí po opuštění hostitelského státu a předchozí doby se nesčítají. Řidič bude osvobozen od postingu, pokud provádí bilaterální přepravu z nebo do svého členského státu a smí provádět maximálně 2 cross-trade. A implementace databáze IMI, do které budou ukládány dokumenty o vysílání před započetím přepravy. To je pro kontrolu a proto, aby všichni pracovali s jednotnými daty. Přepravci ze třetích zemí nesmí mít jakoukoliv konkurenční výhodu před evropskými, tak abychom tady nezavedli to, že v podstatě se zruší evropská představa a začnou nám tady jezdit například řidiči z Turecka. V kabotáži potom jsme zrušili schránkové společnosti. Každá firma i pobočka kdykoliv v EU musí mít adekvátní zázemí a počet parkovacích míst, které budou kontrolovány. Kabotáž se vztahuje i na lehká užitková vozidla a autobusy a je možná pouze za specifických podmínek, kterými vás nyní nebudu zatěžovat. Model kabotáže byl zachován ve lhůtě 7 dnů, celkem 3 kabotážní přepravy a potom 4 dny cooling off period. Zavedení databáze ERU pro ukládání veškerých informací a dodržování kabotáže, do které budou mít přímý přístup orgány členských států. A nejproblematičtější částí je povinný návrat vozidla do státu usazení každých 8 týdnů. Nově jmenovaná komisařka pro dopravu již při posledním trialogu zmínila, že tento návrat bude určitě v rozporu s ambicemi tzv. Nové zelené dohody a nechala vypracovat jménem Evropské komise studii. Status quo je takový, že vozidla se nevrací a putují po Evropě v některých případech i několik let a pouze se střídají řidiči. Vozidlo se vrací pouze na technickou prohlídku. Studie říká, že pokud se každé vozidlo v mezinárodní dopravě musí vrátit každých 8 týdnů do státu usazení, dojde k navýšení emisí CO2 o 2,9 milionu tun v roce 2023. Dle mého názoru je toto samozřejmě možné, ale pouze v případě, že se budou vozidla vracet prázdná. Ale k tomuto modelu přece v trhem řízené ekonomice nemůžeme dojít. Každá přepravní společnost si moc dobře pohlídá, aby prázdné auto najelo co nejméně kilometrů a přepravy si naplánuje tak, aby se každých 8 týdnů našel náklad zpět do státu usazení. Jde jenom o to, aby někdo měl zájem na tom to udělat. Díky tomuto balíčku by mělo dojít ke zlepšení pracovních, sociálních a bezpečnostních podmínek pracovníků v dopravě, ale samozřejmě to zabere nějakou dobu, než dojde ke kompletní implementaci. Než budou všechna vozidla vybaveny inteligentními tachografy, aby bylo možné kontrolovat dodržování pracovní doby a než výkonné orgány v členských státech budou vybaveny a proškolovány na kontrolování těchto údajů. Věřím však, že díky MobiPeku se enormně sníží možnost falšování dokumentů, protože budou ukládány do online databází před započetím cesty. Sníží se možnost, kde zaměstnavatelé budou nutit řidiče manipulovat tachografy. Zlepší se podmínky, ve kterých budou trávit odpočinek, tím pádem budou více odpočatí a zlepší se také bezpečnost na silnicích. Protože není nic horšího, než unavený řidič kamionu, který má zhruba 40 tun a řídí se po dálnici 100-kilometrovou rychlostí. Mé velké poděkování, protože tady máme zástupce EPF, tak je odborům, kteří v celém tomto vyjednávání a v MobiPeku sehráli obrovskou úlohu, stáli pevně na straně svých zaměstnanců a svých odborářů a vlastně pro nás byli protipolem toho kapitalistického volného trhu, kterému je jedno, jak lidé žijí, kterému je jedno, co se na těch silnicích děje, kterému je jedno, jak je to s životním prostředím, prostě jediným jeho motem je vydělat. Odboráři pro nás byli tím druhým, tím opakem a vlastně díky tomu se nám podle mě podařilo i vyjednat tolik pozitivních věcí pro zaměstnance v dopravě. Není to určitě konečná, určitě jsou věci, které bychom měli dál sledovat, hlídat a případně opravovat, ale na začátek si myslím, že to může znamenat mnoho pozitivního. Děkuju. Ja, vielen Dank, Katharina, und vielen Dank, dass du auch ganz konkret dargestellt hast. Takže děkuji,
Děkuji, Kateřino. Děkuji za to, že jsme vlastně si udělali obrázek toho, co už bylo dosaženo a samozřejmě tady ještě stále prostor se zlepšit a co můžeme očekávat od Evropské unie nebo tedy od komise prostě z evropské úrovně a části balíčku mobility možná nebudou implementovány, možná se to bude znovu otevírat ty diskuze na některých částích, bude se debatovat, diskutovat a budeme to muset sledovat velice zblízka. Teď bych chtěla dát všem z vás, všem tedy členům nebo účastníkům možnost pokládat otázky nebo nějakým způsobem komentovat. Viděla jsem spoustu otázek v chatu, budu se snažit.